What's up, man? You good? I'm good. How are you? Hey, young brother, everything's good? You ain't been calling me and hanging out the way we used to hang out. I'm trying to party, dude. Who are you trying to party with? Diddy. Like Diddy? The party, party? What do you mean? What does that mean? I actually don't know. You're a dad now. Would you ever send your kid to Puffy Camp? Hell no. Ahoj všichni, doufám, že se máte všichni hezky, doufám, že se máte všichni dobře. Já se dneska nemám vůbec dobře, protože jsem celou noc strávila researchováním materiálu pro tady tohleto video, protože dneska se budeme bavit o velice aktuálním tématu, a to je P. Diddy a co všechno udělal, kolik celebrit traumaticky poznamenal a kolik let skončí ve vězení, plus kdo další společně s ním půjde dolů, jelikož ty události, které se staly, za které momentálně on teďka je jakoby souzen, jsou za mě tak strašně závažné, že to reálně změní úplně celý chod hudebního průmyslu a myslím si, že Hollywood bude hodně změněný po všem, co vyjde na povrch. A nedokážu si to úplně jako představit, jako je to fakt hodně deep and dark, to, o čem se tady dneska budeme bavit. Já jsem tady tohletou situací pohlcená reálně už třeba takový dobrý týden, protože jsem byla u Simony ve Frýdku Místku a ona mi říkala nějakou konspirační teorii ohledně Jay-Zho a Beyoncé, že jsou v tady tomhletom celém taky involved. A to mi došlo, že vlastně já vůbec nevím, co jako P. Diddy udělal, protože já jsem to reálně zaznamenala jenom z toho, že Kesha změnila lyrics z Wake up in the morning feeling like P. Diddy to fuck P. Diddy. Takže já jsem, tohle byla reálně moje celá knowledge na celou tady tuhletu situaci. A čekaly mě 4 hodiny řízení z Frýdku Místku do Prahy a já jsem celou tu cestu reálně poslouchala různé rozhovory, různé právě ty obžaloby, komentary videa, co to nějak jako zhrnujou, a poslední 2 dny jsem tady teda seděla, nebo poslední 2 dny, dnešek a včerejšek jsem tady seděla a sepisovala jsem to všechno dohromady, abych vám takhle mohla udělat video. Já už jsem jedno true crime video zkoušela dělat a byl to trošku flop, protože mi nefungoval mikrofon, takže doufám, že mi dneska jede a že se nic neposere. Každopádně nevím vůbec, jestli tady tohleto video bude moct být zmonetizované na YouTube. Nevím vůbec, jak to půjde s tady tímhletím videem na YouTube, jestli vůbec bude povolené, protože ten language, který tady budu používat, nebo language, doslova jenom popisování toho, o co jde, co se vlastně vůbec stalo. Je to fakt hodně hardcore a je to fakt hodně znepokojující, takže obviously tady tohle je taky trigger warning pro všechny lidi, že dneska se budeme bavit o sexuálním znásilnění, obchodu s b***ma, znásilnění, drogách. Je tady toho strašně moc a je to hodně temné. Major news this week out of New York, where now disgraced rapper Sean P. Diddy Combs was arrested and taken into custody. P. Diddy vlastním jménem Sean Combs je jeden z nejvlivnějších lidí, co vlastně kdy byli v hudebním průmyslu. Kromě toho, že začal svoje vlastní nahrávací studio Bad Boy Records, o kterém se tady ještě samozřejmě budeme bavit, tak taky vlastní nespočet firem, nespočet domů, má obrovský majetek a taktéž ještě spojený v podstatě úplně s každým z Hollywoodu. To byla reálně věc, která mě vždycky překvapovala úplně nejvíce, protože přestože já P. Diddyho nějak moc neznám a myslím si, že jsem v životě neslyšela ani jednu jeho píseň, tak jsem ho vždycky viděla na fotkách s úplně všema. Reálně každý člověk, co existuje podle mě v Hollywoodu, má fotku s P. Diddym a někde se potkali, někde spolu byli na party, někde se bavili, někde spolu tancovali, prostě reálně si myslím, že je úplně každý v Hollywoodu spojitelný s P. Diddym, což je za mě úplně scary a strašné a úplně si fakt jako nedokážu představit, jaký efekt tady tohleto bude mít na Hollywood jako takový, protože tohleto je tak strašně obrovské, já tomu ani nechci říct kauza, protože tady doslova jde o několik heavily nelegálních věcí, že je to úplně šílené. Když si představíte, kolik lidí v tady tomhletom jede a o čem vlastně my vůbec nevíme. A teď je tady nějaká jakoby nějaké množství informací, které vyplavaly na povrch, ale my stejně nemáme vlastně ani jakoby jak si představit, co třeba se ještě děje, protože je spoustu jako konspiračních teorií, jakože já, moje mamka je strašná konspirační teoretistka, takže já mám o Hollywoodu tolik konspiračních teorií a vždycky jsem byla jakože na this is crazy, jakože tomuhle jako nevěřím, jakože ok, v Hollywoodu se asi dějou nějaké špatné věci, ale ani zdaleka jsem nevěřila tomu, co mi jako říkala, ale s tady těma všema věcma, které vyplavaly na povrch,
Pretty much everything is possible, it's safe to say. Každopádně tady tahle celá situace, o které se dneska budeme bavit, já bych tady chtěla udělat nějaké takové rychlé, nebo rychle to nebude, protože je toho strašně moc, jakože já jsem vzala fakt úplně jako extrakt z těch všech informací a dala jsem sem ty, co za mě jsou jako nejdůležitější, nejzásadnější, nejvíc jakoby disturbing a toho, co jsem vynechala, je fakt jako strašně moc. Každopádně tahle ta situace je stejně tak rozsáhlá, jako byla kauza, nebo opět tomu se nedá říkat kauza, ale jako byla situace Epsteinův ostrov, kde opět byl snad jako každý, na koho si jako vzpomeneme. Opět každá celebrita, vlivní lidi, politici, královské rodiny, prostě šílené množství lidí a tady u P. Diddyho v podstatě dochází k něčemu velice podobnému. Momentálně obviněný z fyzického násilí, sex and trafficking, obchod s nelegálníma zbraněma, dopravování nezletilých, zbraní, sexuální obchodování a spoustu dalších věcí. A právě všechny tyhle ty věci, které právě vyšly na povrch, přiměly teda konečně policii, FBI to jako doopravdy začít řešit, protože to teďka jako vyplynulo na povrch, ale všechny tady tyhle ty věci se o nich tak nějak jako už ví takových dobrých 30 let. P. Diddy prostě vždycky měl pověst toho, co pořádá šílené party, že tam dějou šílené věci a je to vlastně takové veřejné tajemství. I'm trying to party, dude. Who are you trying to party, like Diddy? Like Diddy? Trying to party, party? What do you mean? What does that mean? I actually don't know. It was curious. I got a chance to see some things. Yeah, but you were 13. What were you seeing? I went there to see the lifestyle. Right. And I saw it. And it was. But I don't know if I could indulge and understand what I was even looking for. So nobody tried to, you know, some woman didn't come along. I didn't say that. Okay. I didn't say that. What I did say is that there were very curious things taking place. Uh-huh. And I didn't necessarily understand. A doteďka se to vždycky nějak jako opomíjelo, promíjelo, P. Diddy mu se vlastně nikdy nic moc nestalo. Až doteď, kde teda FBI vyšetřuje jeho domy v Miami, Los Angeles a teda zatkli ho v New Yorku, kde se momentálně nacházel. We're now getting a closer look at the mountains of evidence federal investigators collected at the homes of P. Diddy. This includes things like guns, ammunition, electronic evidence and more than 1,000 bottles of baby oil and personal lubricant. Jak jsem řekla, P. Diddyho pověst nikdy nebyla úplně nejlepší, protože víceméně všichni v Hollywoodu věděli, protože tam buď byli, nebo o tom minimálně slyšeli, co se děje na těch jeho právě zmíněných parties, kterým on sám a vlastně všichni ostatní nazývali takzvané freak-offs. Brzo si teda vysvětlíme, co ty freak-offs byly a k čemu tam docházelo, každopádně o tom reálně všichni věděli. A teď, když se díváte zpětně na různé rozhovory a třeba právě jak jsem dělala tady tohoto video, tak jsem našla strašně moc klipů od Kardashianek, které se baví o tom, že byli na P. Diddyho party, že tam všichni byli nazí a že tam dělali crazy věci, že je úplně jako šílené, jak dlouho jsme to měli vyloženě před očima a jako by se to neřešilo, takže je úplně nepředstavitelné, kolik takových věcí se ještě tady jako děje, o kterých nikdo prostě jakoby, než nikdo neví. Lidi o tom ví, ale neřeší se to. Celá tady tahle ta situace a tady tohoto vyšetřování v podstatě nějak pořádně začíná v listopadu 2023, kdy jeho bývalá přítelkyně Cassie Ventura, doufám, že vyslovuju správně, Cassie Ventura, tak na P. Diddyho podala žalobu. Tato žaloba má 35 stránek a je podaná na P. Diddyho za to, že sexuálně obtěžoval, fyzicky napadal, nutil do různých sexuálních aktů s mužskými sex workers pro jeho uspokojení, na její jméno kupoval drogy a léky a když se pokusila vztah ukončit, znali. Cassie není ale zdaleka jediná, která s něčím takovým vyšla právě ven a potom se tady pobavíme o dalších několika tí ženách a dokonce i mužích, kteří podali právě žalobu na P. Diddyho doslova s podobnou zkušeností nebo podobnou téměř totožnou, až na to, že Cassie Case je vlastně ojedinělý tím, že ona s ním byla ve vztahu a byla mu v podstatě upsána. Každopádně za všechno, co udělal nebo o čem se momentálně ví, mu hrozí minimálně 15 let ve vězení a momentálně to vypadá spíš tak, že tam skončí do konce života, což as he should, myslím si, že pro něho není žádné jiné místo než vězení a myslím si, že do vězení půjde s ním hodně dalších lidí a právě proto si nedokážu představit, jak moc tady tahle ta věc ovlivní jako music industry, film industry, prostě doslova celý Hollywood, protože těch lidí je tak strašně moc guilty, že půjdou podle mě do vězení s ním. Co právě zmiňuje Cassie v jeho žalobě, stejně jako ti ostatní lidé, kteří ty žaloby podali, tak jsou právě zmíněné freak-offs, aka sexuální parties, které by trvaly i dny. A tyhle ty party by byly tak strašně masivní,
bizarní a tak strašně... Já ani nevím, jak to popsat. To je podle mě takový horor, který si jako nikdo nedokáže představit. Takže se vám to tady aspoň teda pokusím trošičku přiblížit. Těmto freak-offs docházelo v těch nejextravagantnějších místech v Americe, jako například v Miami, v New Yorku, v Los Angeles, Las Vegas. A všechny tady tyhle freak-offs se děly v 5hvězdičkových luxusních hotelech. Na těchto parties byly typicky P. Diddym objednaní muští, ženští sex workers, kteří tam vlastně byli od toho, aby se účastnili různých sexuálních aktů s dalšími lidmi, které tam právě P. Diddy přivedl. A tyhle ty sexuální akty a orgie by byly tak strašně masivní a tak strašně, já fakt nemám ty správná slova, bylo by to tak strašně fyzicky náročné, že Cassie by musela hned po těch parties být několik dní napojená na kapačkách s tekutinama, aby se její tělo mohlo fyzicky zregenerovat z toho, co doslova zažilo. Na těch parties totiž bylo obrovské množství drog, P. Diddy, Cassie, ty v podstatě podával jako bonbonky a ona je brala, aby jakoby mohla disociovat se a nevnímat to, co se děje, protože by doslova jí tam přivedl na tady tyhle ty freak-offs a nutil by jí mít sex s těmi mužskými, ženskými sex workers. Během toho, co on se na to díval, doslova jim říkal, co mají dělat, kam mají šáhnout, co mají zrovna udělat a celé by to natáčel. To je tak strašně šílený horor, který si absolutně nedokážu představit. Je to úplně neskutečné, čím si Cassie prošla. Ačkoliv Cassie není ani zdaleka jediná, která tady tohoto zažila, tak u ní ještě nějakou chvíli zůstaneme. Když Cassie podávala tu žalobu, tak tam právě taky zmínila, že Diddy měl jakoby neustálou potřebu tady tyhle ty freak-offs mít, že prostě to byl nějaký amok, že ho prostě úplně posedlo, že potřebuje mít tady tuhletu party a chtěl po ní právě, aby jakoby ona to zařídila, že jí prostě z ničeho nic zavolal a řekl jí, ať tady tohleto uspořádá a jakoby jí nutil, aby chodila a nacházela jakoby ty sex workers, které by tam právě nalákala, aby tam toho jakoby byli zúčastnění a taky si přes ní musel objednávat potom a jiné látky, protože už jakoby vyčerpal to, co si může vzít na své vlastní jméno, takže ji zneužíval k tomu, aby přes ní dostával nelegální, nebo asi i jako legální, ale chápeme se, prostě nějaké nejsou úplně legální, prostě přes ní kupoval a léky. V žalobě byly taky zmíněné konkrétní hotely, v kterých se tady tohleto dělo a ty hotely potom Diddyho doslova chargeovaly $1000 za zničený majetek. A tohle, když jsem právě slyšela úplně poprvé, tak jsem byla jako, co se muselo na těch party zdít tak brutálního, že Diddy musel platit $1000 za to, že něco zničili v tom hotelu. To je neskutečné, já si to nedokážu vůbec představit. Další, co Cassie musela dělat společně s jeho asistentkama, bylo, jak už jsem teda řekla, rekrutovat jakoby ty sex workers a taky musela jakoby zařídit obrovské množství baby oleje a lubrikantu. O tom je taky hodně spekulací, na co to vlastně používal, protože to množství, co u něj našli jako v domě, bylo úplně neskutečné, ale co je takové jako vysvětlení, kromě toho, že to používal v těch sexuálních aktech, tak taky to jakoby lil na podlahu, aby když ženy nebo prostě jeho sexuální oběti chtěli s tama utéct, tak by se prostě sklouzávali na podlaze po tom baby oilu a nemohli by utéct. Cassie teda popsala, že na těchto parties teda používala nesmyslné množství právě, aby jakoby to nemusela vnímat, aby mohla jakoby tu situaci zvládnout bez toho, aniž by si to uvědomovala, protože tam doslova někdo bez jejího konsentu zná. P. Diddy si to natáčel a masturboval u toho. Chápete, že tenhle ten člověk doslova měl nachystané kapačky pro lidi, kteří se účastnili jeho parties, protože tam požili tak strašné množství a tak strašně byli a zmlácení, že potřebovali být dny na kapačkách. Reálně všichni tady tuhleto situaci soustředí o pane bože, 1000 lahví baby oilu, ale on doslova musel jakoby spolupracovat nebo nějak podplatit medical staff, aby měl přístup k
IV fluids a aby tam asistovali těm lidem, když dostávali ty IV fluids, protože asi tam nestojí úplně P. Diddy s Kanilou sám a nedává jim ty IV fluids osobně, takže tam muselo na tom být involvých strašně moc dalších lidí, což je úplně šílené, kolik lidí v tomhle to mělo prsty. Pro Diddyho tady tohoto celé v podstatě bylo o moci. O tom, jak moc, velkou moc má nad těma lidma, protože by jim v podstatě diktoval úplně všechno, co mají dělat. On by doslova diktoval, jaké spodní prádlo má Casey mít, on by diktoval, jaké má mít nalakované nechty na nohách a doslova se vyžíval v tom, že tu celou věc jakoby v podstatě režíruje a má nad těma lidma kontrolu. A podle Casey to považoval za svůj soukromý umělecký projekt. Jak už jsem teda řekla, v tomto museli být prostě involved další lidi a desítky lidí a taky, že byli. A Casey tam právě taky zmínila událost, kdy byla se svýma kamarádkama na narozeninové oslavě a P. Diddy za ní poslal jeho bodyguardy, aby ji prostě vzali a dopravili ji na ten freak-off, který se P. Diddy rozhodl spontánně udělat, i přesto, že ona nechtěla jít a doslova ji vzali a donutili ji tam jít. A poté, co se ten freak-off celý udál a ona chtěla jít zpátky do svého pokoje do hotelu, tak P. Diddy vzal kamarádku, s kterou tam byla a vyklonil ji ze 17. patra hotelu. Já si fakt, mně to přijde tak strašně scary a šílené, že takhle prostě děsivý muž chodí tady mezi všema celebritama a baví se s ním a my ty celebrity prostě podporujeme, protože quite literally it's everyone. Já nejsem nějaká bohví jako faninka, celebrity jako obecně, ale I do like Kim K a lot a mám hodně s Kim z věcí a musíme si prostě uvědomit, že jako celebrity nejsou absolutně reální lidi a že žijou v úplně jiné twisted realitě, kterou my si ani nedokážeme představit, protože mají tolik moci a tolik peněz, že si můžou doslova dovolit úplně všechno, ale při zjištění, že se účastnila, a taky jsou tady právě konspirace, že jakoby byla do toho navezená, že pro P. Diddyho jakoby rekrutovala další muže a svádila je na to, jak je sexy, aby se toho účastnili, tak je to jako úplně šílené a je mi z toho úplně zle a nedokážu si představit takové lidi někdy podporovat. P. Diddy je velmi, velmi mocný muž a he makes sure he lets everyone know, protože lidem neustále připomíná tím, jak si nad něma tu sílu dokazuje. Samotná Casey se do tady tohohle celého připletla, když jí bylo pouhých 19 let. Potkali se, když jí bylo 19 let a je mu 37, což už jenom ten věkový rozdíl je jako za mě silně znepokojující a nemyslím si, že je v pořádku, aby 19-letá slečna chodila s 37-letým mužem, ať už je to Domi Elijah nebo já v 16, it's not good, it's never good. Já jsem v 16 se tahala se strašně starýma chlapama a teďka v retrospektivě se na to dívám a šíleně toho lituju. A myslím si, že tohle to je hodně relatable situace pro hodně dívek, že se zapletli s nějakým starším mužem a potom nesli doživotní následky. Ale málo kdo z nás nesl následky jako Casey. Jak jsem řekla, potkali se, když jí bylo 19 a ona vlastně podepsala smlouvu s jeho nahrávacím labelem a nedávno poté, co jí teda vydal jakoby první album, tak spolu začali chodit. Její smlouva, kterou právě s ním podepsala, byla úplně šílená. Doslova se tam upsala 10 studiovým album, takže ta smlouva by jakoby nevypršla do té doby, než by vydala 10 studiových album, což je úplně neskutečné množství hudby a byla by mu tak signed několik let. Třeba samotná Taylor Swift vydávala 10 alb 16 let, takže po nějakou takovou dobu by byla Casey signed P. Diddymu. Doslova se běžte podívat na to, kolik váš oblíbený interpret vydal alb a jestli jich vůbec je 10. And you get an image, jak moc je tahle ta smlouva šílená. Girl went through some tumultuous that she never thought that she would ever have to go through being in the music business. Did Cassie tell you about these freak-offs? You know, that he would hire these, like, sex workers and, like, they would have, you know, sex with her or whatever and he would watch. A reálně, když jsem tady tenhle ten fakt právě zapisovala, tak mi úplně došlo, jak prostě všechny celebrity prostě neustále zmiňují I sold myself to the devil. You're gonna do a lot to get there, like sign your name in blood in a contract with the devil. Oh, I sold myself to the devil. Well, needless to say,
sold my soul. A já jsem vždycky byla jako, že kde je ten devil, jak to přesně vypadá, že jako podepíšeš smlouvu s ďáblem, jako objeví se před tebou more červený čert, nebo jako jak to je. Ale devil doesn't have to be the devil, devil just could be P. Diddy, protože upřímně podepsat nějakou takovou smlouvu, když ještě vezmeme v potaz, co všechno ona prožila, tak to je podle mě snad horší, než podepsat smlouvu s actual ďáblem. P. Diddy je fakt naprosto šílený, twisted chlap a šel až do takových měr, kdy doslova jednou nafejkoval celý event a podplatil reálné promotéry existujících jakoby událostí, aby nafejkovali plakát, prostě flyer, kde bylo, že Cassie tam vystupuje, jen aby ji nalákal do Miami, aby tam přiletěla a on ji zatáhl na takzvaný freak off a ta akce se nikdy neděla. Což je úplně jako šílené, kolik on dokázal do toho navést lidí, aby doslova promotéři sfejkovali poster, jen aby on ji nalákal na sexuální orgie. P. Diddy a jeho management měli prostě naprostou kontrolu nad jejím celým životem. A jednou, když se dala velice rychle dohromady s Kidem Cudi a vedla s ním nějaký jakoby krátký vztah, během kterého ona jakoby k němu utíkala, měla u něho takové útočiště a chtěla se jakoby odprosit od toho, co jí dělá ten Diddy, tak Diddy to zjistil, takže jí ukradl telefon a přečetl si maily mezi ní a Kidem Cudim a zjistil, co se jako děje, že s ním jako je, že spolu mají nějaký vztah a pokusil se jí nad otvírákem na víno, tou jakoby ostrou částí, kterou zabodáváte do korku, tak tím se jí pokusil. Naštěstí se jí pokusilo utéct a utekla právě ke Kidovi Cudimu, ale ne na dlouho, protože se ten stejný večer vrátila zpátky za P. Diddym, protože měla pocit, že mu stejně nemá kam utéct, že prostě by udělal nejspíš něco horšího a že prostě se radši vrátí. Takže se vrátila a P. Diddy se jí pokusil, no vlastně on jí nebylo jenom pokušení, kopal jí několikrát dozad a udeřil jí, zatímco ona se snažila uniknout podruhé. O několik měsíců později se jí P. Diddy tak jako jen tak mimochodem zmínil na pařížském Fashion Weeku, že má v plánu nechat vybuchnout auto Kida Cudiho a chtěl v podstatě se jakoby ujistit přes tu Cassie, že když to udělá, že Kid Cudi bude doma s jeho přáteli a bude u toho. A zhruba následující den se doslova to stejné stalo a Kidovi Cudimu vybuchlo auto v jeho příjezdové cestě. Já si vůbec nedokážu jako představit, v jakém teroru ona musela žít, protože tenhle ten chlap doslova neměl meze. On prostě tak moc si chtěl jakoby udržet, že dělal takovýhle zvrácený, zlý, úplně evil věci a doslova by ublížil komukoliv. To je jako naprosto šílené, já si nedokážu jako představit, v jakém teroru ona musela žít a to jsou vždycky jako otázky, proč ta žena neudejde jako z abusive vztahu. Tak i takovéhle věci se dějou, i takovéhle zvrácené případy se na tomhletom světě dějou, protože jakmile máš prostě peníze a moc, tak si můžeš dovolit úplně všechno. A další šílený incident se udál v roce 2016 a o tomhletom jste možná slyšeli, možná jste to viděli, ale stal se v hotelovém pokoji, kdy P. Diddy byl extrémně intoxikovaný a udeřil Cassie pěstí do obličeje, že jí způsobil monokl a ona počkala, až on usne a vyplížila se z toho hotelového pokoje, jenomže on ji slyšel, vyběhl za ní, honil jí k výtahu, tam jí popadl za pás, vytáhl jí z toho výtahu a hodil po ní skleněné vázy, které se kolem ní roztříštily a on ji hodil na zem a začal do ní kopat a odvlekl ji zpátky do hotelového pokoje. Ona v tady tuhletu dobu podala žalobu, kde tady tohleto zmiňuje a teprve až o půl roku později se objevily kamerové záznamy z toho hotelu, protože P. Diddy stihl mezi tím někoho z toho hotelu podplatit $50,000, aby ta footage prostě neviděla světlo světa. Jako, já, on potom vydal na Instagramu nějaké vyjádření, kde v podstatě tvrdí, že nic z toho se nestalo a že nikdy nic takového neudělal a potom taky postil asi minutové video, kde, no, to je tak strašně špatná youtuberská omluva, že just watch it for yourself, okay? It's so difficult to reflect on the darkest times in your life, but sometimes you gotta do that. I mean, I hit rock bottom, but I make no excuses. My behavior on that video is inexcusable. I take full responsibility for my actions in that video.
disgusted. I was disgusted then when I did it. I'm disgusted now. I went and I sought out professional help. I had to go into therapy, go into rehab. Had to ask God for his mercy and grace. I'm so sorry. But I'm committed to be a better man each and every day. I'm not asking for forgiveness. I'm truly sorry. Celá tady tahleta omluva doslova mluví o tom, jaký je to nechutný a jak je mu v podstatě úplně jedno, co říká, protože on doslova jakoby tvrdí, že nic z toho neudělal, i když doslova jsou důkazy, že to prostě udělal a máme tady svědky a dalších XY lidí a on prostě normálně no shame začne lidem vykládat, že to nikdy neudělal. Potom na něj byla filed další žaloba, která byla podána Joey Dickerson Neal, která ho žaluje za to, že má celoživotní úrazy z toho, jak byla Diddym zbraná a fyzicky ubližováno jí bylo, taktéž jako pořizoval grafické snímky toho, co jí dělá a distribuoval je takovým stylem, že o tom věděli úplně všichni a Joy potom skončila v psychiatrické nemocnici se sebevražednými sklony a těžkou depresí. Joy a P. Diddy se poprvé potkali, když byla studentka na Syracuse University v roce 1991 a souhlasila s tím, že s ním půjde na večeři. On jí za to ale vzal do nahrávacího studia, kde jí fyzicky a sexuálně ve stavu, kdy nemohla ani chodit, ani stát sama o sobě. Celou tu věc natočil a jak jsem řekla, viděli to úplně všichni, z čehož do konce života nese psychické následky. Další, kdo proti němu vydal žalobu, je Lisa Gardner za to, že ji znásilnil společně s dalším mužem, když jí bylo 16 let. Diddy a ten druhý zmíněný muž Aaron Hall nalákali ji a spolužačky její do nahrávacího studia a potom na After v Aaronově bytě a Diddy Lisu ona ležela na posteli úplně traumatizovaná z toho, co se právě stalo během toho, co do místnosti vkročil Aaron Hill, nebo Aaron whatever, jakože vážně mi je jedno, jestli jména tady těch chcípáků nechutných, ale v tenhle ten moment vešel do místnosti Aaron Hill Hall, this motherfucker, Aaron Hall a v podstatě se na ní vystřídali a i on. Její spolužečka byla obětí úplně toho stejného, protože jí udělali úplně to stejné v jiné místnosti a v podstatě se na nich takhle vystřídali a v podstatě si je takhle prohodili. Člověk by řekl, že tady to jako končí, že jako od něho potom utekla, ale ne. P. Diddy zjistil, kde Lisa s její spolužečkou bydlí a jednoho dne jim vtrhl do domu a začal Lisu škrtit tak, že omdlela. O tady tomhletom incidentu, který proti němu byl doslova filed a je to doslova v žalobě, tak o tom taky řekl, že to prostě je bullshit a že to je jenom money grab a že to ti lidi dělají prostě jenom protože si chcou vydělat jako kašky rychle. Další žaloba proti Diddymu byla podána anonymně. A ačkoliv nevíme teda identitu tedy téhleté oběti, tak víme to, že jí bylo 17 let a P. Diddy společně s jeho dalšíma kolegama z jeho record label jí měli skupinově znásilnit. Stalo se to poté, co jí P. Diddy objednal jeho soukromý tryskáč a nechal jí právě jakoby flynout out za ním do jeho nahrávacího studia a ačkoliv teda neznáme jakoby identitu té oběti, tak k té žalobě byly přiloženy fotky jako důkazy, kde vidíme právě ji, nezletilou 17-letou slečnu, jak chodí po Diddyho studiu, má tam fotky a dokonce má fotku, jak sedí Diddy mu na klíně. Ten večer Diddy a jeho kolegové tak masivně opili a že byla v takovém stavu, kdy nemohla fyzicky ani souhlasit s ničím, co se ten večer stalo a skupinově jí střídali se na ní a poté omdlela v koupelně s takovou bolestí genitálií, že nemohla ani sama odejít. Diddy tady tohleto všecko odmítá, tvrdí, že se to nikdy nestalo a svádí to na cancel culture.
V únoru 2024 producent Lil Rod žaluje P. Diddyho a nespočet jeho kolegů, včetně jeho rodinných členů, a jmenuje konkrétní lidi, co se na tom podíleli, a má ke všemu důkazy. Zbraním, všemu. A tohle to je asi jakoby ta žaloba, která by se měl P. Diddy bát úplně nejvíc. A asi je z ní upřímně posraný v gatích, protože to je fakt mazec. Lil Rod v jeho žalobě tvrdí, že jeho chief of staff P. Diddyho, jakoby zaměstnankyně, nějaká vrchní paní, takže zajišťuje pro Diddyho a tak nějak ví o všem, co Diddy dělá, a prostě to omlouvá. Lil Rod se jí jednoho dne svěřil s tím, že P. Diddy mu bez souhlasu chňapel po prdeli, a ona mu na to řekla, že tak mu jenom P. Diddy ukazuje, že ho má rád. Crazy, crazy f***ing insane. Diddy udělal šílené věci, aby Lil Roda v podstatě přemluvil k tomu, aby spolu měli sex. Gay sex. OK? Homosexuální styk. P. Diddy ho chtěl jebat. A šel do takových extrémů, že dokonce ukazoval Lil Rodovi sex tape jeho oblíbeného hudebního producenta, jak má sexuální styk s nějakým mužem, a v podstatě mu jakoby říkal, že podívej se, tohle všichni tady dělají, a snažil se ho prostě jakoby přemluvit k tomu, že je to normální a že všichni v tom music industry prostě mají homosexuální sex a že to prostě jakoby musí dělat. Lil Rod v téhle žalobě též uvádí, že má důkaz k tomu, že těchto těch aktů se také účastnili Meek Mill a Usher. O Usherovi se tady ještě budeme docela dost bavit, už za malou chvíli. Meek v podstatě se k tomu vyjádřil tak, že všude, kde mohl, tak je povel o tom, jak strašně moc miluje kundičky a že není bude. A I guess that tells you a lot. Lidi, o Meek Millovi si dokonce můžeme říct teď hned, protože meanwhile I'm editing this video, tak Simona mi tady ukázala úplně disturbing audio, kde údajně P. Diddy a Meek Mill mají homosexuální sex. A hned potom jsem viděla video, kde Jagger Wright, nevím jak se to vyslovuje, prostě Jaguárka Wrightová, tak mluví o tom, oni se tady ještě budou bavit později v tom videu, ale tak tam mluví o tom, že tady to video líkla prostě Nicki Minaj a že to chtěla líknout už prostě strašně dlouho a že přímo ona to natočila. A ona celkově prostě poslední roky jako mluví o věcech, co se prostě dějou v Hollywoodu, protože to jakoby zažila a byla u toho. Ona byla P. Diddyho asistentka úplně dlouho. Kámo. A jsou aj jakoby, ona je zpěvačka, jsou prostě videa, nebo jakoby koncerty, že jo, kde ona prostě zpívá s Jay-Zem, že mu dělá jakoby vokalistu na tracku, že jo, jakože ty background jako singers a tak. A že ona je prostě mega propojená jako úplně se všema tam, takže to je crazy. No prostě she knows the most out of all these people and she's been telling prostě. A je to úplně šílené, prostě Borka úplně random dropa, no tady to video, kde prostě P. Diddy Meek Milla do prdele, tak to natočila Nicki Minaj. Prostě, ha? Huh? That Nicki recorded that at the freak off in the Calabasas. She been waiting to drop that shit on Meek. She just wasn't going to tell nobody it was Diddy, but now that Diddy out there, why not? Nicki was actually managed by Diddy before the start of her career, but she fired him after just 6 months. And apparently, it was because he was trying to get her mixed up in all his freak-offs. If anybody knows his secrets, it's her. For those of y'all who somehow don't know, Meek Mill got exposed for being Diddy's boy toy a while ago, and apparently, he was getting his back blown out with Johnson's baby oil while he was still in a relationship with Nicki. Dále ho v podstatě žaluje za to, že za ním P. Diddy v podstatě posílá lidi, aby ho sexuálně znásilnili a P. Diddy se na to chodil dívat. Diddy ho taky několikrát zdrojil a dokonce byl jeden případ, kdy se Lil Rod vzbudil a ležel v posteli s dvěma sex workers a samotným P. Diddym. Lil Rod také od P. Diddyho dostal doslova kšiltovku, specifickou kšiltovku s Bad Boy Records logem, a s tady tohletou kšiltovkou byl posílán do různých, hádám, klubů a míst, kde by jakoby najímal sex workers, a ty sex workers tím, že právě měli jakoby na sobě tu konkrétní kšiltovku, tak věděli, že je najímá pro P. Diddyho.
O tom se prostě vědělo, to byl jako known fact, že najímají sex workers pro Diddyho. Samozřejmě taky zmiňuje, že se P. Diddy obklopoval nesletilýma holkama, což si myslím, že nikoho úplně moc nepřekvapuje po tady tom všem. A dále taky popisuje noc, kdy byli P. Diddy, jeho syn a Chris Brown, další člověk, který se toho účastnil na právě jedné z těch freak-offs. Napříč všema žalobama, které byly proti P. Diddy mu vydány, tam lidé prostě popisují v podstatě ty stejné situace, jako těch žalob je strašně moc. Já vám do popisku schválně na linku nějaké videa, které si myslím, že jsou jakoby zajímavé, z kterých já jsem například čerpala a vytáhla fakt ty jakoby nejdůležitější věci, ale je toho extrémně moc a to množství lidí, kteří jsou v tom involved, je neskutečné. Všichni lidi, kteří ho žalují, taky zmiňují to, že měl doma skryté kamery, které je natáčely a Diddy ho právník na to odpovídá tak, že P. Diddy nikdy nikoho nezná. Další, o čem bych se tady s váma chtěla dneska pobavit, jsou celebrity, které jsou s P. Diddym spojovány. A můžeme se podívat rovnou na první, a to je Jennifer Lopez, která byla kdysi back in the days jeho přítelkyní. Jennifer Lopez se s ním nacházela i večer, kdy po nich šla policie za střílení v baru, kterého byl Diddy právě zúčastněný a v autě měl 4 zbraně. Rap mogul Sean Puffy Combs pleaded not guilty today to charges stemming from a nightclub shooting. Tady tahleta situace se udála před 25 lety. Ty další věci, které jsem zmínila, se děly ještě dříve. Takže this has been going on for decades. Jennifer z tady téhleté celé situace, kdy je teda zastavilo policejní auto a P. Diddy ho zatklo, tak Jennifer z toho odešla jako nevinná, protože jednoduše řekla, že ty zbraně nejsou její. Každopádně P. Diddy byl jakoby charged s trestem za 4 zbraně, které jakoby měl u sebe a neměl je mít u sebe. A P. Diddy se snažil podplatit tu policii $50,000 a 40,000 dolarovým prstenem. Diddy v tom nočním klubu totiž údajně společně s rapperem Shine střílel lidi a jedna z obětí, která to přežila, o tom dokonce promluvila. Ta popisuje, že viděla Diddyho a Shinea, jak vytahují zbraně a střílí v klubu. A ona sama dostala kulku přímo do nosu, přímo mezi oči a zázrakem to přežila. Za toto střílení si odseděl ve vězení svůj čas každopádně jen Shine a P. Diddy z toho vyvázl úplně nevinně a až teď v podstatě jakoby po letech zjišťujeme, že v tom nevinně nebyl, protože například tady tahleta oběť, Natania, promluvila a řekla, že ten, kdo jí zastřelil, že to sama viděla, že když jí vytahovali nebo měli jí vytahovat prostě kulku z lebky, tak řvala, že to udělal P. Diddy, že viděla P. Diddyho, jak proti ní střílí. That man shot me in my face and I watched Puffy do it. Had they taken heed and they knew I wasn't lying, everybody knew I was not lying. But because he had power, prestige, you know, fame, money, and access to the people that have even more power than him, they let him walk. If somebody listened to me, perhaps Cassie would have never had to endure, and all those other people that died under alleged suspicious causes at his hand would not have had to endure if he was held into account for what he did to me 24 years ago. Potom je spoustu konspirací ohledně toho, na čí vší smrti se mohl P. Diddy podílet. Jsou tady konspirační teorie o tom, že se podílel právě na smrti Tupáka, na což upřímně tady dneska nemáme úplně prostor, protože chci udělat vyloženě shrnutí, abyste měli přehled, co se vlastně děje a pokud byste chtěli, tak těmhletěm konspiračním teoriím se můžeme věnovat někdy jindy. Každopádně taktéž existuje rozhovor, nebo udál se prostě rozhovor, kdy se ho reportér nebo moderátor Roger Mills ptal v rozhovoru na to, co si myslí o tom, nebo jak by se vyjádřil k tomu, že se spekuluje o tom, že má prsty ve smrti Biggieho. Diddy ten rozhovor okamžitě ukončil a požadoval, ať se tenhle ten rozhovor nikdy neodvysílá a dokonce chtěl Rogera podplatit a koupit jakoby od něj ten záznam. Roger to odmítl a potom byl hnedka Diddyho bodyguardy napaden a násilím mu vzali tu nahrávku, rozbili mu kameru a prostě ho zničili. Já jsem se špatně nadechla na tu větu.
Podobných incidentů za celou jakoby P. Diddyho existenci bylo strašně moc a P. Diddy se ze všeho tak nějak vždycky jako vymotal a všechno mu prostě procházelo a až teď ti lidi prostě vycházejí na povrch celý těmahle všema věcma, takže je úplně neskutečné, jak on je musel mít jako celé ty roky tak strašně zastrašené, že nikdo nic jakoby neříkal. Další člověk heavily spojovaný s P. Diddym je Usher. Usher začal pracovat s P. Diddym, když mu bylo pouhých 15 let a dokonce rok s Diddym bydlel. Jak potom popisuje Diddy v rozhovoru s Justinem Bieberem, o kterém se taky budeme bavit, tak Diddy měl jakoby legal custody nad Usherem. A Usher to popisuje tak, že ho Diddy představil úplně novému světu, obzvlášť se týče právě sexu a různých sexuálních věcí, které on předtím vůbec neznal. Curious, I got a chance to see some things. Yeah, but you were 13. What were you seeing? I went there to see the lifestyle. Right. And I saw it. And it was but I don't know if I could indulge and understand what I was even looking for. So nobody tried to, you know, some woman didn't come along. What I did say is that there were very curious things taking place. Uh-huh. And I didn't necessarily understand. Okolo toho stejného času P. Diddy trávil taky hodně času s Justinem Bieberem, kterému v tu dobu bylo jenom 15 let. K tomu můžeme doslova stále dohledat veřejné video, kde jsou právě oni dva spolu a P. Diddy mu tam ukazuje, jak mu koupil nové Lambo a až mu za rok bude 16 let, tak ho bude moct řídit a potom, jak mu bude 18, tak dostane celou jeho mansion, což je prostě divné, jakože why would you, proč bys to dělal, jakože proč bys Justinovi Bieberovi kupoval prostě auto a dával mu dům. A rok poté následuje tady tohoto další video, kde se ho v podstatě P. Diddy ptá, proč spolu už jako nehangoutujou. What's up, man? You good? I'm good. How are you? Young brother, everything's good? Selling out arenas and everything? Yeah. Starting to act different, huh? You ain't been calling me and hanging out the way we used to hang out. Ptá se ho tam jako proč už se tak jako nevídají, že se Justin jako změnil. A tam vypadá Justin podle mě ještě víc vystrašený než na tom videu předtím. A je to prostě fakt jako concerning, prostě proč se jako 40letý chlap, nebo tolik mu nějak v té době asi bylo, proč chceš hangoutovat s 16letým klukem? Všechno tady tohleto je prostě strašně disturbing a jsou opět jako spekulace o tom, co Justin zažil a co Justin viděl a proč je jakoby traumatizovaný a opět nemáme tady na to dneska úplně prostor, protože už tady vykládám strašně dlouho a těch věcí, co bych mohla říct, je ještě mnohem, mnohem víc, že pokud byste chtěli jako nějaké video, kde bych zmínila celebrity, které byly právě involved nějak víc s P. Diddym, tak to můžu napsat do komentářů. Každopádně věc, kterou bych chtěla zmínit, tak nějak jako trošičku nakonec bych řekla, je jeho spojení s Kardashiankama, protože obviously I've been keeping up with the Kardashians, takže mě tady tohoto rozhodně jako zajímalo, když jsem dělala ten research, tak jsem musela vědět jako, jakou roli v tom hrají zrovna třeba oni. A vzhledem k tomu, že policie se právě jakoby dostává momentálně k těm důkazním materiálům a projíždí ty nahrávky a uvidí tak právě hodně lidí, kteří toho byli jakoby součástí, protože je uvidí na těch nahrávkách, tak Kardashianky jsou nejspíš z toho důvodu prověřovány FBI. Kardashianky jsou dlouholeté kamarádky s P. Diddym a to jako jejich spojení je úplně šílené, protože jenom když teďka zpětně se jako podíváte, tak najdete miliony fotek, kde spolu jsou, milion akcí, kde spolu jsou, kde se spolu prostě baví. Dokonce je několik klipů samotných Keeping Up With The Kardashians, kde se oni doslova baví o tom, že byli na Diddyho party, nebo že se uvidí s Diddym, nebo že byli na Diddyho party a dělo se tam tady tohleto. A že tam byli nazí lidi, a že tam byl Justin Bieber, a že to bylo úplně šílené. A mě se na to dívá tak strašně nechutně, protože ten smirk, s jakým to prostě úplně říkají, prostě úplně jak kdyby se tím jako chlubili, že prostě jsou na P. Diddyho party a že tady tohle to prostě zažili, je úplně nechutné. Nemluví o tom, že teda Kim K je jakoby podezřelá z toho, že právě měla jakoby přilákávat muže právě jakoby P. Diddymu. So we know that Kris Jenner, Mama Kardashian, is a PR, I call her a nightmare, but she's a PR genius, right? And we know that she's extremely close to Diddy. Extremely close. And what's that saying? The devil works hard, but Kris works harder. So she's extremely close with Diddy. Diddy had money invested in Bieber. And whenever Bieber turned 18, that's whenever he was pulling pranks on his neighbor, he bought and sold the monkey, was just getting in a lot of trouble. He became a music industry liability. So what does she do? She sends her daughter to go date him back in 2014. Yeah.
Kourtney Kardashian dated Justin Bieber. Kourtney Kardashian is like 15 years older than Bieber. I think that she was trying to cover Diddy's ass to keep Bieber from speaking up, and so she sent her daughter to date him to try to win him over, to try to keep his mouth shut. So she absolutely participated in that shit. 1,000%, even if it was just covering it up and cleaning it up. She absolutely knew. She's guilty by association. So now let's get to the second biggest issue that I've seen. So Kim and Kanye got married, right? Had a couple kids. They were together for many, many years. And then all of a sudden they're getting a divorce. Kanye's crazy. So crazy that they need to take out a conservatorship on him. They sent him many cease and desists, but they never sent him a defamation lawsuit, even though he was making all these allegations about Chris and Diddy. Now, don't get me wrong, I'm not a Kanye fan, but some of the shit that he was saying was absolutely true, 1,000% true. And because he was trying to out the Kardashians and the Kardashian Jenners amongst their divorce, because they were trying to take a conservatorship out on him, they painted him as crazy. Which shows that he knows a hell of a lot more than he's letting on. He's just not allowed to speak up about it. And on that same note, Kim, her entire rise to fame was the sex tape between her and Ray J. And then Ray J came out around that same time as Kanye's divorce from Kim with the proof of the actual contract that Chris made him sign, with evidence that she made them do the sex tape twice because the first one didn't seem very convincing. Which tells me that Kris Jenner pimped out Kim Kardashian for fame. And then that sounds crazy, right? That sounds like, oh, you're selling your children for money. Which you think would be crazy until you hear about Will Smith and Jada Pinkett Smith, son Jaden, and the stories that he has to share about the way that his parents sold him to Diddy. Vzhledem k tomu, jak moc jsou s ním právě spojeny, tak se z toho realisticky jako nemůžou podle mě nějak vymotat, nebo můžou, protože jsou to Kardashianky a protože Kris Jenner prostě works harder than the devil himself, takže jsem fakt jako zvědavá, jaký tohle to bude mít úplně jako vývoj. Protože těch lidí, o kterých se spekuluje, že jsou s ním spojený, je mnohem víc než jenom the Kardashian family. I'm gonna tell you who I believe is on the tapes. I believe Barack Obama got a tape. Yeah, he playing hide the hot dog. I know Jennifer Lopez has multiple tapes. Oh yeah. Oof. I know Beyonce got a tape. Drake got a tape. I know Rihanna got a tape. I know Chris Brown's on one of them tapes. I know Trey Songz has been like a supporting actor in many freak-off films. Definitely Usher. I think what would shock people are the politicians. And the royals. And I'm still trying to figure out when Harry and Meghan are going to be honest. Yeah. About their freak off tape. Yeah. I don't think anybody really wants to talk about the fact that the royal family had many time at Ditty Party, especially that weirdo uncle. And it really is scary. Každopádně to je vše, co bych chtěla dneska říct k tomuhle videu. Je to fakt extrémně disturbing a já se z toho budu ještě nějakou dobu vzpamatovávat. Každopádně, pokud jsem něco náhodou řekla špatně, tak se velice omlouvám, neváhejte mě opravit v komentářích, protože mi nejde o to tady šířit nějaké jako misinformation, ale tohle jsou informace, které jsem jakoby načerpala a zpracovala a je možné, že jsem někde udělala nějakou menší chybičku. Přece jenom nejsem true crime youtuberka a tohle je moje druhé takové true crime video a chtěla jsem jednoduše zpracovat něco, o co se momentálně zajímám. Takže pokud máte ještě někdo nějaké detaily nebo něco, co byste chtěli dodat, rozhodně to sdílejte v komentářích a my se uvidíme u příštího videa. Mějte se krásně a ahoj.